Nazdar přichovatí, máme tady NGho, hejo, já si tady vybalím, který mě odvezl, dosleduje pravidelně, už mě tam lítá Wi-Fi na novým telefonu, takže už jsem se připojil. A jsem takzvaně teď u kyselého zelího aktuálně, nebo před kyselým zelím, slyšíte? Druhý telefon normálně už chytil Wi-Fi, takže já jsem si to vlastně propojil. A můžeme typovati. Jak tě přivítá, jestli tam bude volno. Thank you very much, bye, je bingo. Tak počkej, vole. Já se nějak připravím. Jinak teda, kdo neviděl přeši videosák, tak jsem nechtít ušetřil, ale vyšak. Čekoslovák si vždycky musí poradit. Hello, my friend. Je tam kyselý zelí? Kyselý zelí tady je? Kyselý zelí. Ne, tady kyselý zelí. Já jsem mi říkal kyselý zelí. Hello, my friend, kyselý zelí. Já jsem se vrátil. Ajvej, máš tady free room? Já bych potřeboval ten můj, jak byl, 16. Mně se stejstalo po tobě, víš? Já jsem za tebou, za kyselým zelím. I was, vole, byl všude možně a já chci kyselý zelí. 16 to bylo room. 16. Tady ten 16. Máš volnej. This free, tento, hele. Tenhle ten, kyseláku, hele. Tenhle ten máš, podívej. 16 máš free? Ne, ne free. Já jsem myslel, že budeš mít free. OK, tak podívej se, jestli tam máš nějaký jiný, nebo já půjdu jinam, vole. Já jsem přijel za tebou. I go for him. Special for him. I go. You understand? Já za tebou přijechal. Nepanímáš? Ne. I go back. Only you. I come, you very, come very back. Very friendly, yeah, very you, friendly. You come back. Yeah. You see, I go, not go. You very come not back. Go. Very friendly. My friend! Za mým kámošem. Tak. Zdravě, pak co mě vojmeš. Nemáš tady vole free? Free vole for friend? Psychopat? One room? Room for... 14? Máš? This room. One night a maybe potom zase. Ale one night bych si zaplatil pay? Konkade. Co to je? This room. Air condition. Normálně dej. Jak bylo? 150, yes? Bude mít? Budeš mít takový pokoj, jak bylo normálně? 1,050. 500. Kurva, jak si to řekne, vole. 500, jo. 1,500. Máš? Pro kámoše. Mně si dal to nějaký schválně drahý, s nějakou vole klimočkou, vole, a dalšími parapetami navíc, dalšími vole okýnky navíc, dalšími. Čekaj, já jsem si podívat, aby mě za ní ještě vole ne. Máme free? Patnáct, no, to mám číslo baráku, vole, Srno a Jedech, kde aktuálně nebydlím, ale bydlívával jsem. To ani tam bydlí rodiče. Takže lidi, vám ještě ukážu pokoj, ubytuju se a pak vám ukážu, kdo neviděl, vole. Tak uvidíte beach, prosím sem přijel. Here beach. Yeah. Very nice. I was beach, Baga. You know Baga beach? No interesting. Ale byl jsem ty kyselý zelí, jsi nějaký zvadlej, vole. Ty jsi nějaký unavený, kámo. Bych měl být já unavený, vole, ne ty. Jo, ale já nemám to, jsem tam tomu dal desítku. To musím pak rozměnit, abych ti něco přines. Dobrý, já to vezmu, OK. Jo, ty tam vezmeš na řákla. Ty, takže lidi, vidíte to, mají tu se vrátil. Jo, už jdu na chvilku. Ale kdo neviděl, jdu zpátky a uvidí tuto beach, kterou teď uvidí, tak prostě pochopí, proč jsem se vrátil, jo? Protože
Když tě něco kurva nebaví, vole, tak prostě tam nebudeš. A tam ty přeplnění, vole, pláže, hlava na hlavě, to může ty, vole, do Chorvatska, budu úplně tam stejně, nebo, vole, do Egypta budu úplně stejně, prostě. To nechceš, to mě nebaví. Takže já jsem ve stejném patře. Hele, ty vole, to je on ten výhled. Teď mě tady baví, prostě se přiznám, mě tady baví a dneska si dám tady pokoj, protože nejsem ještě úplně zdrav a dneska vydržím necvičit, možná. Vydržím necvičit. Jo, tak já mám jenom vedle mám pokoj, vedle, aha. To je výborný. Jak to mám vedle? Já mám vedle. Já to mám vedle. Yes, super. Super, kyselý zelí, super. Co to je tohleto? Co to je? Kuchyň? Tady máš kitchen. Kitchen. A co tady budu si vařit? Budeš mi vařit jídlo. Hele, tak já se to ještě pak se... Jo, mě rozsvítíš. Ukážeš. Jo? Yes? Jo, to je stejný. Nice? Nice, kyselý zelí. Tak ok, já pak ještě back. Já musím, víš, money change a ještě ti dám nějaký líško, neboj. Jo, thank you. Thank you. Jo, ty jsi nějaký zvadlej, kámo, já jsem se to těšil. Ty jsi takový nějaký, vole, no smiling, vole. Keep smiling, smiling, smiling. Yeah. Nevím, co, nějaký, vole, problémy osobní, protože... protože, vole, normálně byl fakt jako veselý, takový jako, víš co, jako když to taky objel, ale čekal jsem, vole, že mi bude tady jinak vítat. A pak dám nějaký prachy, vole. Teď já byl tady vedle. Hele, ty židličky, vole, ty jsou ještě zasraný, vole, ode mě. Jak jsem tam, ne, to není ode mě, nebo jo? Jak jsem tam seděl, když jsem se mazal? Takže lidé, já mám téměř stejný výhledost, to znamená, měl jsem tento výhledost a mám tento výhledost. I will back, vole. A můžu říct, že mám, vole, prasečí radost, protože zde jsem teda prožil jeden z mých nejlepších dnů v životě, když teda nepočítám narození máji. A říkám, dneska mě ještě není úplně happy, zkusím vydržet, vole. Víte, co jsem měl ráno v palici, jsem se zbudil, já vám to řeknu. Tak poslouchejte dobře, co jsem měl v palici. Že si půjdu tam, vole, jak tam jsou ty dvě palmy. Tam, vole, u toho kovole session, vole, station, vole, dělá ty závody. Že si tam půjdu po ty dvě palmy. Ano, je to tak. A že budu, to jsem ze včera, jak jsem všechno žral. A budu se prostě pod palmičkama a budu se tam dívat, budu se koupat a budu... To jsem měl v palici, já jsem ráno stál. Bylo mi ještě jakoby nic moc a tady jenom mě skočilo do hlavy. Jak mi to skočilo do hlavy, tak jsem se úplně, vole, rozdováděl a říkám, jo, kurva. Kdo neviděl předešlý videosák, tak víte, že jsem malinko vtipně odešel, to už jsem možná říkal. Přijel jsem taxikem a ono to je asi 6 pětek, jo, ale to je jedno. Nicméně jsem tady, hir. Se svítí, ty vole, kyseláku, kdo to má platit, vole, kejmo? To jako mi tady nesvíti. Protože u mě to nesvítilo, jo. To venkovní u mě nesvítilo. Tak, správně. To tam není ani vás světýlko. Takže moje plánosti jsou, lidé. Ostrojím se a půjdu, vole, a ukážu vám ještě jednou, kdo to neviděl a nesleduje, vole. Prostě pravidelně. Tak uvidíte teď, proč jsem se vrátil, vole. Protože, vole, když mě tady něco baví, tak budu tady. Venku jsou 40. Včera mi bylo fakt večer na hovno, vole. Všude, vole, normálně, vole, voto. Takový ty pupinkose, ale jako něco na způsob jebakosů. A hlavně to se dělo, vždycky jsem to vymáč, prostě dobrý, že jo. Z nosů, vole, rýmos, palice zbelení, hlava celý spařenej, takový malátnej, vole, celkově prostě, vole, na hovno. Celkově jsem se dělal na hovno, rýmos, jo, a říkám, ty vole, co z toho bude, nechytil jsem nějakou pičusovinu. Co jsem neříkal, vole. Prostě tam ty pláže, Baga Beach, vole, to není pro mě. Pokud chcete, vole, mít na přeplněný pláži, takzvanou vývařovnu, běžte na Baga Beach. Pak tam byla ještě ta jedna plážička krajní, ale prostě to není ono. Víte, na co já se teď nejvíc těším? Poslouchejte dobře. Zítra, vole, ráno, jak stanu, uvážu si šátko, vole. Myslím ještě kámes, dám si své vitamínose a poběžím, vole, a poběžím doprava samozřejmě. Třeba, vole, hodinu. Na to se nejvíc těším, protože ty pláže jsou. A kdo neviděl, tak je uvidíte za chvíli dás. Jako za chvíli, že si puste, takže vlastně nechce to furt puštět, jo.
I am ready. Jinak teď si lidi vemte, kdybych zapomněl. Santa Lucia. Toto. Jsem přišel. Sorry, já jsem zapomněl zaplatit a... Každopádně, this is my chrám. Kvůli chrám. Narozen v ČSSR. Je to tak. To je vynikající tato linkost tady. Nicméně jdu na beach. Koupím si water, koupím si nějaký bananose, mám tam jeden proteinos. A zřejmě, vzal jsem si teda gumu na cvičení i vitamínose, ale zřejmě vydržím to, prostě vydržím se váletí, protože... No mi dám stopping. Jelikož jsem takový jakoby euforii, samozřejmě, že jo, je mi líp. Jdu na svoji zamilovanou plážos. Vidím tento výhledost a nevidím máji, ale určitě se budu snažit vydržet. Prostě dneska. A zase líbí se na ruce na pohodu. No to je jedno, to jsou malé věci. Jak slyšíte, že se prostě sem, že? To byla asi nastydlost, možná teda úpalost, možná... nějaká vole vyčerpání organismu i po závodech. No, protože mě i bolej jako svaly, ale trapézy mi bolej, trapézy. Krásný tě, krásný tě. I will back. Zdravstvujte, zdravstvujte. Takže tady můžete mluvit normálně rusky a takhle. Hello, boss, I will back. Za tebou, I will back. Yes. Jsem tady. Very good, vole, hotel. A very good, a kyselý zelí, bore. Tak jsem tady. No jo, to je boss, vole. Je dobrý, že prostě v Indii nemusíte umět žádnou řeč a domluvíte se. Tak já se domluvím všude, že jo, to je úplně jedno, vole. Prostě já ten cíl, co potřebuju, tak se domluvím vždycky, vole. Ač jsem, hello, v Indii, vole, v Austrálii, vole, v Kaferdách, vole, to je prostě jedno, jo. Když chce člověk je tvor, který vydává pazvuky, které se nesou druhému, hele. Tak učím, už chceme. Pazvukosovi. Hello, hello, I am back. No, ty jsi taková, přišla z toho, protože já učím, I am back. Že vy jste totálně vychcaný, vole. Jako vaše ceny, co jsem viděl, tam všechno za kilo a tady, vole, ale je to tak prostě, samozřejmě každý se snaží vydělat ti. Nicméně já jdu si koupit, vole, water a Dallas. Takže lidé, kupuju si jednu chlazenou a kupuju si ještě 5 litrovku a nemám shaker, musím se vrátit, ti dá se to na pokoj. Já jsem zapomněl shaker nemám. Já jsem se vrátil za váma. Very, very nice, friendly people. Krásný tečky, takže lidi, já se musím se vrátit ti. Takže to nemají ledničky, ale proč to nemám ledničku? To jsou dvě ledničky. Tady nějaký skládeček bylo otevří, no. Tak nakouknu a ty vole, hele, ledničko. Jediná chyba, vemte si tam za 1200 a s ledničkou. A ještě takový mi zapřišlový sadřák lejší a tady za 1500 bez ledničky, jo. Ale jako to je jedno. Já jsem, že můžu chrápat vole kdekoliv, jo. Ale to je taková pro vás information ještě, abyste měli představost. Nic, jdu se teda pokoupit tis. Zřejmě asi banán, pár banánů, nějakou vole. Mandarinkos nebo pomarančos. A je to voní obrovsky, tyjo. Taková jako hezky. Která to tady voní vynikajícně. No a zase jdu zpět. Tam, kde právě jsem prožil. Hele, tam jsem od něj jsem bral ty banány, tak byl docela jako vyčuraný, že on mi dal voleza. Za to mě dal docela málo. Tam ještě na rohu byla jedna kočanda. Takže uvidím třeba, jestli ona je jako mými čuraná. Teď si dělám stopping. Tak, že se tady s kočandou udělal biznis, vám hnedka záhy sdělím, jaký. Já jsem dal vole stopping, pak jsem to spustil, ale bohužel doufám, že teď to už se natáčí, protože mám prostě citlivé prackose, ale
Vzal jsem si docela velký trest, vám teda ukážu za chvíli jaký. A vzal jsem si vole asi dvě, pak mi jedna spadla jako tři, typ mandarinkose, jo. A ona mi říká, stopáďo, že jo. Teď já jsem i tak 200, jestli má zpátky. Hello. A ona jako začala hrabat. Já říkám, počkej se na to, nech si to, ještě mi k tomu něco dej, jo. A ona, vole, sleduj to, jo. Takže vlastně za 200, co mám za 200? Za 200. Nejvíc jsem dostal, vzal jsem si tenhle ten tres obrovitánský, ale obrovitánský tres, jo. Plus jsem si vzal, vole, tři. Chtěla stopáďo, a pak mi tam ještě dohodila, mám další tři, takže mám 6 takových velkých, vole, mrdolínek. Tohle to obrovitánský, to všechno, vole, to mám prostě sacharidů, vole, mrak, vole, vitaminů, je za 200. Za 200, to je nějaký, jo, třeba 7 pětek, jo. A motor to, vole, to je klasická 20. Takže jdu na bič. Tady fajné děvočky, Alena a Marina, zů. Ukrajiny, Rusia. Moja žena z Ukrajiny. Já čučuči, gavarím rusky, ukrajinský, English, československý. Slaviani. Tak, a vy jste tady, v tom Jose budete žít? Da. Takže můžeme spolu v bary, na disco, můžeme se kupat spolu. Vy jenom sami dvě spolu? My sestry. Sestry! Tak já můžu být váš brat. Můžeme spolu tady čučuči oddychat. Vše lidi, bratři. Ano, správně. Všichni, Čechoslováci jsme, to jsou taky Čechoslováci. Jinak já jim kázal, že tady já měl Sernovánia. Tady duže fajné pláže. Alex, šikárný pláže. Čech ili Slovak? Já Čech, ale já kažu Čechoslovak. Já narozen Československu. Pak Čechoslováky byla balšoj. Tak, ano. A pak se rozdělila. A já bych nechtěl, aby jsme byli všichni. Vše tak, da. Čechoslovák. Да, Чехословакия раньше. Мы бы тоже хотели, чтобы все вместе были. А вот, нет, имеется в виду, когда вот Россия была, Советский Союз был большой, Чехословакия была большая. Да. А потом все разделило. Разделились. Я бы хотел одному один штат на целой планете, земле Гули, бы хотел одному один штат, Чехословенско. Как Югославия была, тоже большой была Югославия. Его все разделило. Так, я сейчас разделю, как это будет выпадать. Потому что здесь было такой... Tady bylo fajno zrobeno, taky byly domčiky, tady byly, jak byly Sernování. Tady bylo fajno. Ty no. Prizové místo zaněl? What? Sernování? Místa? Prvé, no. Druhé, medaile dali? Perší. Perší? Já byl men's, takhle, já jsem veterán. A je 40, 42. 42 let a já byl kategorie. 30 plus, 40 plus a open. Uh-huh. I was 5 kategorii. 5 kategorii. Vzrastný. Tak, a já byl perší, 5 and 6. Uh-huh. Ale perší. Zdravím. Já pak vám ukážu trofeje, já mám room trofeje. Obязательно. Já mám veliký trofeje. Jinak dneska bude 40 temperatura. Da. Temperatura 40 stupňů. A u nás minus 20. A теперь? Теперь? Ну, говорят, потеплело, минус 15. У нас так, ну, минус 2. У вас 15-20. У нас и 30, и 40. А вы откуда? 30 и 40, Сибирь. Вы из Сибири, да? Ну, не совсем. Здесь не уже совсем. Часть примера представляет до Сибири. Что? Урал. Урал. Я хочу там ехать. Надо приезжать. В Россию надо приезжать, чтобы почувствовать морозы, да? Да. Зимой приезжай. Я хочу там приехать. Там минус 40, да будешь проблем. В клубе ходить, в шапке. Минус 40? Да. Тима, это будет смена, тари. Плюс 40, а будет минус 40. Да, стало и такое минус 40. Бывает. Да. А что вы там маете на себе? Някий спешл? Спешл куртки? Спешл? Шубы, натуральные. Мех, норка. Йо. Норка. Ага, кожухи. Да. Так, люди, за хвилку уже увидите бич. No, tady jsou svatby, to je takový jako centrum, tady svatby, koncerty, tam byl koncert, stage, tady vlevo byl takový domčík a tam bylo Sernovania. To bylo duže fajné. Pak se podívejte na Psychopat Bear, to už všechno uvidíte. Psychopat Bear, sdílejte, lajkujte, odebírejte. Tak, sledujte. My s tebou zasvětím se na mezinárodní arenu. Ano, ano, ano. On nám potom dá silečku na svůj... Hello!
I will back. That is very nice. Very nice beach. I will back. Yes. Вернулся. Ano. Здесь было соревнование, ale здесь. Zde byl takový postavený jako paliátka, balšová paliátka. A zde pódium, já robil pozy a tam byli lidi. A ty první místo. Da, da. Maladiet. Česko-Slovensko jede. Tady fajno. A ruské byli? Alex, ne. Nebylo ruské. Já důmám, že nebyl. Ruský nebyl. Já neviděl. Tam bylo mnoho kategorií. Aha. Ale jak já byl, tak tam nebyli ruský. Byli tam z Indie, Filipíny a takový. Já neznaju ani ty země, taky country neznaju. Poňatno. No. Svodně pečky. Hello! Hello! A tam na ty Baga Beach, tam je music, disco, v noci, přes den. To nemůžeš oddychat. Nemožno. Nebo někdo tak lubí, já tak nelubím. A zde si vás dáví. Je, a zde můžeš oddychat. Ty na dlouho přijel. Kolik ještě bude? Pětnicu je tam. A pětnicu už jsem? No, pětnicu večer. Já do pětnice budu zde. Aha. Já nikam už nejdu. Já už nejdu nikam kde. Odsuda vole mě nedostane. Sudá nadě přijet i tu žít. Tak, ano. Já bych tu žil. No, hello, už jsem back. I will back, kámo. Ty jsi DJ, já si nepamatuju. Ty jsi to tam DJoval. Tak, a tady vlastně bylo. Ten stage tady není. Нет, мы вчера только приехали, поэтому мы еще нигде не были. Мы нигде не были, мы только приехали. А на пляже сте были, не, вчера? Ну, нет, вчера были на пляже, да. А куда, видите, на лежатка? На лежатка? Вот палатка у нас. Йо. Я ходим, там сюда такие две пальмы вправо, а там я у тех две пальмы. Там я тренировку, отдыхаю. А мы здесь. Так я се подивам, я пак за мама приходим. Приходи. А катеро, а вот здесь вот. A vod zeleninky, zeleninky. Jo, zelený, jo. Tak jo, já přijdu. Paka, potrenírujeme. Takže jdu normálně zase ty kočandy z toho hotelu, ale Rusandy úplně v pohodě. Prijatný segry, viděli jste. A lidi, teď, kdo neviděl, kurva vole, proč jsem se vrátil, tak teď to sledujte. Teď to, kurva, sledujte. Tady jsou samozřejmě ještě nějaký jakoby, turisti, nebo možná, jo, takhle, já už vím, jak to funguje. Když tady chrápeš nebo ležíš, tak si musíš dávat jejich drinky. Jo, ale tam třeba stál drink, vole, voda, vole, 40, že chlazená. Ale, ještě jednou lidi, proč jsem se vrátil? Kvůli tomuhle, vole. Kvůli tomuhle. Hele, tady nějaká palátka. Protože tohle je absolutně nejvíc. Absolutně, kurva, nejvíc. A kdybych přijel do Indie, vole, a jel hnedka na tu Baga Beach, tak bych z toho byl, vole, znechucený. Oficiálně znechucený. To znamená, že pokud chcete mít tohle, prostě ráj, klidnej, vole, free, sami, tak jděte sem, vole. Protože tohle opakuji, víte si, co udělám ráno, vole. Já ráno stanu, to je jasný. A poběžím, vole, dzis, vole, doprava, třeba, vole, já nevím, půl hodiny, 40 minut tam, půl hodiny, 40 minut zpátky. Je bomba. Hele, tam mám ty svý palmičky, jak jsem říkal, nebo ty svý, to jsou prostě palmičky, kde když, vole, nemůžeš, protože fakt je dneska zase 40 stupňů, jo, aktuálně půl jedný, a je to brutální, tak si jdu sednout do stínu, jo. Baga Beach a ten Spol Beach, vole, co jsem šel, zaprvé ta beach, vole, byla úzká poměrně, nebo místama jako byla úzká, ale lahátko vedle lahátka, vole, restauračka, lidi, že jsi prostě nemohl, vole, ani skoro jít do moře. Pomalu. Jinak teda dneska jsem se ubytoval u kyselýho zelýho a zítra, teď si vemte zítra, když budu chrápat, to už, vole, jak jsem tam mezi těmi vaši trákama, půjdu tamhle někam třeba, vole, 500 metrů, jo, klidně bych to mohl chodit i tady, to je prostě teď jedno. Půjdu vlastně na kraj, takže vlastně budu jakoby krytej tímata keřesoma. A budu mít absolutní přehled, že jo, ze předu, ze zadu, jo, aby na mě něco vlezlo, to je prostě minimum. Mě pak napadlo, jak to bylo v tom filmu Predator, udělat kolem sebe nástrahy, že jo, třeba z nějakých, vole, šustivých igelitek. Hele, tohle. Jinak oficiálně jsem tady udělal lejnos, takže uvidíme, jestli to lejnos vydrželo. Dělal jsem ho asi před týdnem. Dneska je pátek, ne, dneska je neděle, ty vole. Tak co, bude tady lejnos? Ale jako luxusní šiškos.
Bylo to hír. To znamená, že již se o to postarali živočichové. Případně lidi, moje panosti jsou odpočívat bič. A co bude Dalos, sledujte. Zřejmě ještě něco udělám třeba večeros. No ale zítra Dalos. Aktuálně 14.00. A ještě pro to, kdo nepochopil, proč jsem back, tak sledujte. Vidíte někoho za mnou? Vidíte někoho přede mnou? Samozřejmě na této straně jsou, jelikož tam je ten stánkos. Ale pokud půjdu kilák, tak již ani na jedné straně, ani na druhé nebude jedna. Tak zítra zřejmě budu chrápat tam, jak je taková ta palátka, to se všechno dozvíte. Ale lidé, pro tohle jsem se vrátil. Tady můžete třeba, vole, moment, třeba můžete koulet sudy až do moře, klidně, klidně píďo. Sleduj to. Když tě to napadne, tak to teď to napadlo mě. A jdeme kouletí sudy. Stůj, stojánkos. Jo, stojánkos. Ty můj malý stojánkos. Ty jsi mi nevydržel tento náporos. Second pokus. Takže pokud vás napadne kouleti váleti sudy do moře, takže můžete klidně i nazí. Jsem se trošku zamotal, protože před chvilkou tady letěl obrovský, kde je? Hele ho, co to je? Sledujte! Kormorán! To je bomba. To vás! 3:45, dal jsem se vitamínose, ale trenalos dnes vypustím, jinak už rýmos téměř nothing a měl jsem takový knedlikos ještě v krku a už také téměř dobré. Každopádně půjdu se podívat ti na tu palátku a sledujte. Nechám si tady úplně všechno, krom vody. Mám v tom peněženku s veškerými doklady, prachama, prostě všechno. Protože tady se, vole, nemusíte bát, když tady zašiju. Že vám to někdo prostě veme, jo. Takže sledujte, live, to tady nechám, půjdu tamhle, já nevím, jak to je dlouho, ale daleko. Třeba 2 kiláky, 2,5. Já tady zapíkám. A další teda je věc, abych to pak našel. Je další věc. Jo, a prostě tady nikdo to samý s tím chrápáním. No, takže vidím tento strom. Sledujte. Mám to za tento stromos. Sledujte, hodíš. Šup. Počkej, vole. Šupandos. Šupandos, vole. A prostě tady nikdo
zpátky nic neveme. Teď si vemte Baga Beach, vole. No tak tam ani nebylo nic takový dlouho. No je třeba si to ještě potřeba označit, jo, protože pak už nebudeš ani vědět, kde to je sám. Hele, teď už ani nevím, kde to je. Vím, kde to je? Tam za tím stromem velkým. Takže se tady musím něco dát, že jo. Máš polystyrenos a vidíš, že jdeš takhle a doleva. Jo, ale sleduj. Prostě. Nikdo nikde. Nikdo nikde. Absolutně. V tom je to tady taková ta největší topovka všech topovek, co jsem kdy byl. Co jsem kdy byl. To už můžu říct, že mě třeba víc bavila Džerba, než vole Baga Beach, vole. To jako a ta další, já nevím, jak se to jmenovalo ani. Jak jsem pak došel a bylo tam, no už nemohl prostě takový to, vole, jako hradby ze zámku, nebo jak to vypadalo. Tak tam už to jakoby šlo, tam už by to šlo, ale ne tohle, ne tohle. Lidé, takže já si dám takovou areopku jenom chůzi, fakt dneska jsem to vydržel. Uvidím, jak mi bude zítra, vypadá to, že jako že je ready. Jo, protože ráno chci vstát, dát si běh a právě teď jdu podívat na tu palátku. Musím pojít, kde to je, ty vole. To je před tím keřem zeleným. A kdybyste někde hodil, pak už to fakt sám nenajdeš, absolutně to nenajdeš, vole. A pak můžeme ukázat ti, zda to tam bude všechno. Kdybych si, že nebylo to tam, že jo, tady machruju. Jak jsem měl takovou tu palátku, nebo takový ten herecký domček a dokonce tam byl i prostě rád los. Dalas. A již se blížím k zřejmě mému hotýlku, vidíte vpravo. Jinak, když jsem běžel vlastně poprvé, první den, jo, to byla sobota ráno, tak tam nikdo nebyl. Ale potom jsem běžel, teďka to byl druhý den, tuším, že normálně tam seděl nějaký místní int, nevím, jo, jestli to má něco jakoby strážní takovej domkos, jo, protože já tam jsem šel kolem a říkám, nebo koukám, co tam je, že jo, a vůbec jsem se ho nevšiml, najednou tam sedí. Tak já, hello, že jo, everybody, King is back, to je klasika, takže nevím, jo, já jdu se tam podívat, protože tohle to by bylo úplně ideální, ideál, jo. Jinak tamhle vepředu, už to nevidím, bylo takový bílý prostěradlo. Tam jsou takový ty dřevěný sloupy, kůly. Lidi, co na to říkáte? Co na to říkáte? Nic, už jsem to řekl 100 milionkrát a asi už není potřeba to opakovat. A co bude tam sedět? Jako večer tam sedět nebude a pokud tam bude chtít sedět se jako ráno, tak jako tam může se mnou bejt. To já tam snesu zase, to zase já jako nejsem. Chrt. Klidně mu udělám káves, ale musím vymyslet tu káves normálně. A když si rozděláš ohýnek, tak jako to máš asi raz, dva, že jo, pořád tu vodu. Takže nějakou nádobkos, káves. Pak asi bych to, ale to bych tady mohl najít jako nějak. Vyvařit tu nádobku. Uvidíme. Tam někdo, jo, i tady ta vlajčička. To je tak jakoby strážný asi domek. Ani to tady není aktuálně. Vy tady máte připravený hotel, že jo, a ne jak jsem tam chrápal mezi těma šutrákama. Tak to je normálně nachystaný, oficiálně. Ale jako topovka, topovka. Jak už se tam chodí. Víš, tady je ta vlajkos. Tady to asi úplně nebude na chrápání. Tato lavicos, ta se rozpadne, když na to... To je pasé.
Ale tady normálně, vidíš, tady si to prostě upravím. Takže tady pohodičko. Kdyby náhodou pršilo, což tady také prší, ale jsi i pod stromama, takže budeš úplně v baráčku. Tady to malinko doopravím. Tady udělám lepší zátarasos. Ale to všechno zítros. Na to je čas. Co je tohle? Na sezení. To už to prostě tady vidím. Tohle to je ono. To je normálně oficiální Robinsonovo příbytkos tohle. Oficiálně. Tady jsou dveře. Aha. Vidíš to? Jsem se to nevšiml. Jo, už to vidím, lidi. Už to vidím. Tady bude i hrazda. Tady si zrobím i fitko. Já si zrobím i fitko. Sleduj to. To prostě dáš mezi stromy. Tohleto. A máš hrazdu. Yes. Takže tady bude ještě fitko. Něco si uděláme, něco na způsob paleťák. Takže budu mít normálně fitko, kuchyň. Možná, kdybych si zapůjčil tam někde lehátko, to bylo docela masakrodní. Zvečer bych si jakoby nenápadně zapůjčil lehátko. To je další možnost, to mě teď napadá. Všechno mi napadá improvizačně. Já si nemám lehátko, takže ještě opalovačka na lehátku. Tady zřejmě ohništěs, nebo tady možná, hnedka předtím. Ohraničím samozřejmě. Už tady vidím, čím to ohraničím. S kokosákama to ne, to by asi hořelo. Další lavičko. Ozdoba. Tenhle vánoční stromeček. Bych se mohl ještě ozdobit vánoční stromeček. Jo, to si vemte, že u nás je dneska, nebo dneska je u nás i tady 8. U nás mráz, jinak teda zítra moje krásná žena slaví Happy birthday, my wife. Hele, teď se ráno probudíš a bude ti tady takhle, hele, tamhle ten takopisk normálně kráka, to je bomba. Lidi, je k tomu něco potřeba dodávat ti? A jdu se, jestli najdu ještě to prostěradlo, protože potřebuju, jinak tady má jakoby větší vedro, než jsem byl tam. Tady jsem byl, že jo, před závodama se nemohl chrápat. Ve 3 ráno jsem se chladil, má obrovský vedro, asi hodinu jsem byl v moři a obrovský prostě hicos. No, tam trošičku už bylo jakoby chladněji, ale jako ne úplně, ale šlo to. Ale jdu si jak jsou ty kůlose, jestli tam bude prostě radlos. Ještě mi napadlo ty vylíz na ty palmos a utrhnu si kokosák. Jinak jak se říká, pokud si něco odneseš od někuď, tak se tam vrátíš. Nebo aspoň jsem to slyšel. Tak já jsem vlastně odsud asi, mám mušličku s tou dírkou, kterou jsem prostě běžel, vzal jsem ji do pracky tam na začátku. Celou dobu, co jsem běžel, jsem ji měl v pracce. Pak jsem přiběh a říkám, ty, co to mám v pracce? A měl jsem tu mušličku. Takže i to je možný. Asi si myslím, že člověk má už vše předem napsáno. Osud, ale dá se ten osud nějakým způsobem jakoby poupravit. Ne úplně, ale jako... Víte, jak to myslím. Měl jsem třeba osud jet do Indie, což mě napadlo hnedka v Austrálii. Jo, prostě psychopaté, poletíš do Indie, máš formos, podržíš formos, uděláš si narosky, prostě a tak dále, jo. A teď si vemte, kdybych třeba nemakal tolik, šulil to, takže vlastně bez mé píle bych sem přijel a byl bych třeba 48, že jo. Ne, jako víš jak to myslím. Hele, tohle je to další pohledos. Nevím, co to je za jsi rackose. To jsou ty pohledosy jako z večera, když jsi tady sám. Z rána, jsi tady sám, ale vímte si, jak jsem byl včera, předevčírem, kdy to bylo, předevčírem. Furt tam někdo šmajdal, ty vole, rybáři, lampičkosy. Moje to prostěradlo už někdo vzal. Tady bylo, pamatuju si to, ta květinos a bylo tady přesně bílé prostěradlo. Nic, ale já už udělám takovou přípravičku, zřejmě noční, lehkou přípravost, trošku tady pošmědím po okolí v noci. A potřebuji nějaký ručníkost, nebo to určitě, jak se můžu přikrýt československou vlajkou. A tady ty komáři jako jsou minimálně.
Jo, to jsem se ještě díval, co je tohle, takže to bylo přesně tady. Jo, tady je prostě nadlos, lidé. Tady je prostě nadlos. Takže já už si ho vezmu live. Live si ho přiblížím. Jo, prostě někdo sundal. A live mám prostě nadlos, takže já dám stopping. Jsem kousíček od mého budoucího hotelosu a sledujete další vynikající zákoutí, které by se dalo obývati. Tak jak jsem šel tu Baga Beach a spol, tak normálně 10 kiláků na takovýhle místo prostě jsi neměl šanci narazit, jo? Co za pozvukos? Tyhle jsou ale masakroidní pozvukosy. A v noci lidi? Vidím, asi tady to je nějaká cesta, ne? Jako taky na vás může přilézt cokoliv. Tak tady je takzvaně venkovní záchodos, jo. Já myslím, co tady je aktuálně. Jo, tak tady budou komáři, tady už to vidím. Líheň komárů. Možná i nějakých snejků. Tam to bublá lidi. Verujte. Takový jako smradost, ne jako močka, ale... A to mě možná smrdí z nosu zevnitř. Jo, ale opět další zákoutí. Když jsi na plácku takovým otevřeným i uzavřeným, že než na tebe něco doleze. Co teda doufám, jako. Takovou podobnou barvu jsem viděl tu želvos tam, jak jsem šel na ten kopcos. Jo, hala, vem si tady. Teď si, když sem přiletíte třeba se svojí kočandou nebo svadební cestos. Hala, tady si to dáš. Tady si dáš dekos. A tady můžeš vyrábět 48 vole dětí 48 hodin v kuse. A nikdo tě nevidí, ani do, prostě to nikoho nezajímá. Jo, protože koho by to zajímalo, když to nikdo není. Jo, lidi, chápete to, co mi padá z huby za hovno se? Ty to není normální. Ty tohle to přece není normální. A ono není ani normální, co tady vole takhle sám vole mrtasit vole po Indii. A tímto způsobem proplouvá. Zatím teda to vypadá, že přežívám bez žádné nemoci. Až včera jsem se už lekl. Ale co je dnes, nemusí být zítra, nemusí být večer. A tam ještě člunos, takže já si jdu připravit hadros. Z taktických a preventivních důvodů jsem prostě radlos zamotal do této plachty. Hele, modrá plachta, ty vole, modrý had. Aby to někoho neponoukalo. Víš, a kdyby jsem třeba přišel, řekl bych, hele, ty, to je nařáchlý. Jak to je tak obrovský, že se doma do toho zabalím úplně full. Jo, toto teda ještě si poladím, jinak sledujte. Normálně tady je mušlos. Já si nechal mušlos. Na řáchlí. Ledničku si tady udělám. Jinak, pokud půjdu pro zásoby, tak jako tady si necháš všechno a nemáš s tím problém moc. Seš tam ve městě raz, dva. Otevří mají zhruba do půlnoci. No, kdyby tě třeba něco napadlo, já nevím, co teď. Koupit si třeba, vole, šprcky, že tady přišla tebou kočanda, chtěla s tebou kupulovat ti a ty zrovna jsi neměl, vole, igelitku. Nicméně, budou věci na svém místě. Říkal o tom, jak tam hlídal v tom baráčku, tak tamhle sedí. Teď mě zdravil. Holy cross. Vidíš ho? V té bílé košili. Jo, takže nevím, jestli tady jsou, ale je tady jakoby pobřežní výstav, oni jezdějí tím jeepem. Kolikrát se mě stalo, že mě zastavili, jestli jsem ready. Vidíš to? Jinak ještě za mnou byly ty kočandy, rusandy, kecat a ptali se na mě, nebo ptali se mě, jaký mám denní režim, že jo, kolik stávám, kolik chodím chrápat a tak. A bavili jsme se o připojení na Wi-Fi, protože oni tady si udali, že tam nemají ani na balkóně. Já říkám, jako normálně stávám po tý hlavně půl sedmička, abych v sedm vyběhl, když se rozednívá. Chodím spát, teda chodil bych spát dřív, ale musím ty, že jo, videa pospět a tak dále. Takže jdu třeba tu desítku, jen bych šel, vole, třeba devítku, osmičku, a oni, cože? My jako jsme tak z hůru, vole, do jedničky, do dvojky a
chrápeme takové do desítky. Takže taková klasičen, prostě to jsou úplně klasičtí turisté, kteří jedou na dovolenou, pospati, nestihnou východost, nic. Pak jedí, jdou právě na tu plažos, pak jdou na oběd, vrátí se, možná pospí 2 hodiny na pokoji, vrátí se zpět na plažos, po 5. hodině, protože vše už je tma, se seberou, jdou na pokoj. A takhle, takhle já to beru podle, ahoj, ahoj Anji. Pak 2 hodiny se, vole, sprchujou, make-upujou, holej, stříhaj, gelujou, pomádujou, žehlej, stylujou, oblíkají, převlíkají, oblíkají, převlíkají, oblíkají, převlíkají, oblíkají, převlíkají, tyto hadrose ne, tyto ne, tyto ne, tyto ne, ty jsou dobrý. Prosím tě, lásko, jsou dobrý? Jo, jsou dobrý. Za 5 minut. A tyhle? Jo, jsou dobrý. A tyhle? Jo, jsou dobrý. A tyhle? Jo, jsou dobrý. Pak jdou teda na véču, no a pak... Hele, altánek, tam bych taky mohl být. A pak program noční. Co to je? Noční program ve stylu. Po večeři s většinou... Lidi hrozně pálí hnáty. Z většina jsou programy, takže programy, ne, v pole, tržnice. Takže možná program, chvilku, tržnici, tržnici do půlnoci, jasan, minimálně, vlastně do zavíračky chodit po všech možných krámkách, přijít úplně srvanej, jít chrápat třeba v jednu, jasně, a pak chrápat do těch, vole, třeba desítky. Ano. Toto je, vole, dovolená, která není pro mě. Sorry, bohužel. Ne, to je nějaký pomníkost, co to je? Vidíš, běžel jsem tady, ale jsem si to nevšiml. Prostranství. Zase, vidíš ty kytky? Oranžovo-žlutý, jo? Jako ty chrámy. Pavlo to i v moři. Takže prostě oni tady mají, ale svíčky. To znamená, že kdybych si chtěl zapálit, já aktuálně nemám sirky. Abych si mohl půjčit ti, tady to nechám. Už vidím lidi, kde mám sirky. Vidíte to? Všechno prostě použít. Sirky na káves. Mohl bych teoreticky si půjčit. To koupím svíčku, že? Jo, prostě improvizuj. Použij, co se dá. Co ale věci. A jdeme hadrose. Jak mě napadlo psychopatický nápados. Zítra, to jsem říkal, má moje krásná wife, Angie, happy birthday. Ale je to tady. Ale co věci. Hele, mě napadlo teďko, vole, se vrátit, jak tam seděl, dát mu normálně třeba stovku jejich, aby mě udělal, nebo spolu, aby jsme mu udělali, nebo aby jsme udělali Angie, jako přání, moje krátký videosák a vydat ho zítra, vůbec nic neříct, jo, Angie, a prostě, a pak jí to jenom dát na zeď, na face. Musel bych to udělat teď, protože to musíme nahrát. Na Wi-Fi nevím, jak to budu mít s datama. Počkej, kde jsem to měl? Tady, here. Jo, že tady nikdo nebyl, sleduj. Bodky do robotky. Počkej, je to nějaký pootevřený. Lidé, je to pootevřený? Což nebylo pootevřené. Kdyby to nebyla peněženkost, ty vole. To byl takový dobrý joik. Peženkost tady je. Ještě zkontrolujeme obsaho, vzpomíná stopping. A prachy jsou v trapu, jenom mě zbylo toto. A takový joik. Každopádně, je tady toto. Do my wife udělat pozdravost, tady už jste teda viděli, protože to vydám zavtra. Je to se na svém místě. Jo, a teď jsem zvědavý, co na to řekne, ty vole, jestli... To vám i natočím, jak se s ním, vole, domluvím.
Protože kilo je, pro ně to už jako jsou prachy. Vemte si, vole, kyselý zelí si říkal o kilo asi 3 dny, že ho chtěl dolar a pak jsem mu dal 70 a on skákal radosti, protože jsem neměl kilo, jo. Ale mě teda napadl tam ten chlapa, jak tam se je v té košili, ať to je takový nařáklý. Když se vrátím, nějakou květinost, zkusím dát nějakou květinost nebo něco ještě. Dělám stopping. Tak co lidé, je tam. Jak teď jsem kecal tam vzadu s chlapákem z England. A to samý mi říkal, vole, bavili jsme se a já říkal Bagabíč, on ty vole Bagabíč, ty vole, tam už nikdy více. Tam jsem byl a jak říkáš, že jsem jezdí 20 let. Že prostě vole pase. Kde ale je, seděl tady za tím člunem. Pokud tady nebude, takhle, první okolo potkám Inda, tak si vydělá velice rychle toto. A pokud tam sedí a půjde do toho, tak si vydělá toto, tento. Hele, to jsem zvědět, jak se znovujím, řekne, vole, no English, vole, a já taky ne, vole. Já řeknu, mám po tebe malý biznis. Jinak žádnou kytku trhat nebudu, vole, já jsem prostě proti tomu tady něco trhat. Moje krásná žena miluje květiny, ale možná si sedneme nějakou palmos, aby tam bylo, nebo vyšak. Nebo květinu, ale že ji ukážu, prostě ne, nechci ho trhat. To tady si roste a si je psychopat. Jo, on tady je. A on si zpívá, ty bo, takže on bude zpívák na zemi. Počkej, jestli nemá nějakou teďkou pauzu. To zpívá krásně. Hello, hello, sorry, do you speak English? No. Ty krásně zpíváš, kámo. Ty jsi, vole, přesně ten adept, kterýho scháním, kámo. Very nice, very nice. Whoa. Hele, I have... Hello! I have... No, no speak English? No speak English? English? No? Já tady mám kameru. No speak English? No, tak poslouchej. This is... 100, 100, 100 100 rupees. Rupees. Aha. A I? Já je. Dám tobě. Ale ty mi musíš song. Moje, my wife. Aha. I have happy birthday. Happy birthday. Yes. Happy birthday. Yes, sir. My wife, you understand? Yeah. My wife. Yeah, happy yeah. birthday. Yes. A my together uděláme song. Song, my wife, a já tobě dám tohle. Yes. Rozumíš? You understand? No, no, no. Takže, song. Song, sir, song, yes. Ne, my uděláme. Song. Ne, musíme, my budeme dělat. Já ti řeknu, jo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Milá Angie. You say, milá Angie. Angie. Yeah. Happy birthday to you. To you. A pak ty uděláš little song. Wow, a já tobě dám tohle. Yes, yes. Okay. Takže lidi, já jdu udělat videos. Pojď ještě uděláme, aby bylo nice, aby bylo palm. U palmy, víš? Kde je palma nice? Yes, sir, Languetti. Jo, to pak zaspíváš taky, ale počkej. Sorry. Aby byla nice palm. Ano, sir, je lamoš. Jo, vidím to. India, Hindi. Ježiši, ty vole, no. Good? Nerozumím. Hindi, sir. Jo, neumím, ale počkej, najdeme ještě, aby bylo... Nebo tady na ty loďce, jo, okej. Okay. Tady uděláme na loďce. Na loďce uděláme. To bude nice. To bude nice a uděláme, počkej, jde slunce. Vůbec nerozumí a nepochopil, co po něm chci, ale vidí stovku. Tak počkej, podíváme se takhle. Jo, tady to bude dobrý. Takže ty, tady sit down, please, sit down. Sedni si, sit down. Yes, aby bylo i moře, uděláme loďku. Loďku. Tak a potom, až uděláme, až řeknu start, tak uděláme. Happy birthday. Yeah. Happy birthday yeah. to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milá Angie. Angie. Happy birthday to you. A little, potom ty uděláš to svůj. Ha, jako svůj song. Ne. Song. Ty jsi tady zpíval. I go. A ty song. Ukáž, jak zpíváš. Jo, se počkej. Umíš, you can...
Song? Píseň. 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 Umíš zpívat? Aha. Zpívej. Nerozumíš, počkej, abych ti to řekl. Prší, prší, jen celé je, kam koníčky pojedeme. A teď you, a teď ty, your Indian song, Indian song. Indian song? Yeah, Indian song. Rytor. Indiansky, Indian. Jo? Song, ale Indian. Indian, Indian. Je, yeah, umíš? Indian song, sir? Yeah, indiansky zpívat. Jo, Indian song. A pak dostaneš tady, stovku. Jo, tak ale potom. Uděláme happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. A potom uděláš Indian song, jak já jsem šel a ty jsi, ho, oh, je? Yeah? No, takže počkej lidi, takže jdeme na to zkusit, to, jestli to bude první. Happy birthday to you. You, happy birthday to you. Happy birthday to you. Milá Anji. Milá Anji. Milá Anji. Milá Anji. Happy birthday to you. To you. Yes. Lásko, toto je pro tebe takové přáníčko. Dnes máš narozeniny. Užij si to krásně. Bohužel ti nemůžu popřát aspoň tímto malinkým přáníčkem. No a pokud budete mít stejný nápados, moje krásná žena miluje. Photos are good, good. Jo? Good photo. Jo? Yeah, jo, good photo, to je video. Popřejte ji, napište ji třeba na face, jinak teda miluje květiny. Yes, yeah. Yes. A můžeš, little song? Song. Indiánský song. Uh-huh. Yes, teď now. Yes, sorry. Pojď. On to má napsaný, to je oficiální zpěvák. खिलते हैं गुल यहाँ खिलते हैं गुल यहाँ खिल के बिखरने को खिलते हैं गुल यहाँ खिल के बिखरने को मिलते हैं दिल यहाँ मिलते हैं दिल यहाँ मिल के बिखरने को खिलते हैं गुल यहाँ खिलते हैं गुल यहाँ खिल के बिखरने को कल रहे ना रहे कल रहे ना रहे ये प्यार का कल रहे ना रहे ये मौसम ये प्यार का कल रुके ना रुके डोला बाहर काम चार पल मिले आज प्यार गुजार दे खिलते हैं गुल यहाँ खिल के बिखरने को खिलते हैं गुल यहाँ खिल के बिखरने को Very nice, very nice, very nice, thank you, thank you, thank you, bye, bye, bye. Takže, moje krásná, very, very хорошо, profesionál, very good, thank you, bye, nice day, kámo. Takže, ještě jednou, moje krásná, žena má dnes narozeniny. A co? Na závěr. Asi jen toto. Takže lidi, pokud jste viděli přáníčko, tak víte, že toto srdce je for my wife.
a můžu říct, že jsem trefil hřebíček na hlavičku. Normálně neuvěřitelný chlapák, který nakonec pochopil, až vůbec neuměl, to jste viděli, vůbec kurva neuměl anglicky, neuměl vole žádnou řeč, jenom vole tu svoji. A my jsme se domluvili, zaspíval to ale neskutečně, neskutečný song, nečekal jsem tohle z toho, že prostě bude to inspirace vole. Halo! A to jsou oni, kteří jezdí. Že to bude takhle improvizačně, to prostě hodí vole. Normálně pochopil to, nechápu, opravdu si myslím, že všechno je již předem napsáno, je to osud a doufám, moje krásná ženo, že jednou tě ukecám a pojedeš někam sem, ale dáš si dovolenou podle mě, což tě asi jako nebude bavit. Nic, beru zpět, jednou sem a dáš si dovolenou podle sebe, já se přizpůsobím. A je dobrý, že my se domluvíme, že jo, ona si jde po svých věcech, což bylo nejlepší, kdyby jsme byli v týmu, protože, můžu se vám jako přiznat, tým by šel, jako by byl třeba s ženou drinky, vole, Valendos, a já bych s tímto byl, malinkým ptáčkem bych si běhal po pláži. Zdravíme Chomáč, vole, Chomáč, Léňo a Ondro, ještě jednou, vole, všechno nejlepší k vaší svatbě, škoda, že se nemohu přijeti, nicméně doufám, že se potkáme brzy na dovolené, možná i Indy. Ale Dallas. Já mám další plánoce, ještě tady budu zhruba hoďkos a půl. Dám si, to je můj protein. Doufám, že teda věci tam jsou, což jasný prostě, to by musel někdo vyloženě, nevím, kdo by tam šel za mnou, jo. Nicméně ten pozdravos vydám zřejmě už morning ráno. Nic si neřeknu, že jo, a teď morning, ty vole, a hodím to na její face, vole. Takže myslím si, že těch psáníček bude mít trošku více než normálně, ale myslím si, že jí to velice potěší. A to samý, třeba lidé, pokud máte někoho blízkého, který má narozeniny a je třeba někde v dáli, udělejte mu normální video pozdrav nebo video přání. Těch možností, kam mu to poslat, je, že WhatsApp, Viber, vole, Messenger je milion. A to si myslím, že je trošičku jiný, než vole, když jdete a koupíte voňavku, že jo. Protože, ještě jednou lidi, já jsem zastánce zážitků. Pokud má někdo narozeniny jako moje krásná žena, já bych jí osobně nejradši dal nějaký zážitek, třeba na způsob, příklad víkend, já nevím, ve špindlu, jo, něco, ale zase musíte to brát, co bude můj krásnou ženu bavit. To znamená, že víkend po obchoďákách. Ne, určitě ona by měla ráda třeba. Ten špindl by jí určitě bavil, jo, aby tam měla. Jakoby masáže, relax, to má ráda. Jako nemám moc ráda túry, jo, protože já bych si dal túros, oficiální túros. Ale víš jak, musíš to přizpůsobit, nemůžeš třeba dát, nebo nemůžu dát ženě bungee jumping, to je jasný, logický. Dallas! Máme tady pejsánka opět. Hello, co to táhnete? Co to furt táhnete? Hello, I'm from Czech Republic. Co to je? What is this? Jo, bordel! Jo, odpadky, aha, thank you. Já furt přemýšlel, co vy to taháte. Jo, takže vy čistíte beach, yes. Super! Jo, protože já jsem si říkal, co to furt táhají, ty vole. Předtím tam dnes, poprvé jsem to viděl, jak tam byl kokos, druhý tam měl prostě šip, vole, hovno, a teď oni mají choděj, oni teda vystavil ten, kdo odjel. A zbíjají, vole, odpadky. A proč to jako takhle táhne? To jako dobrý, to takhle táhnou. Či jo, to nechápu. Vypadně úplně čisto, ty vole, nikde samozřejmě nic, no ale. Takže tady si to jako mega udržujou. Kdo si myslí, že vole, Indie je špinavá? Asi je, ale tady vole Goa a přímo tady, nebo i ty beache jsou vole nice. No je to taková suvkost Dallas. Ještě v suvkost, všude mám, jak jsem říkal, takový ty pupenose. Ale jako, ono se to udělá, svědí to, musíš to vymáčknout. Taková jako voda, ale je to jako taková bílo, jako nevím, co to je za hovnost, ty vole, nic to neměl. A dělají se takový jako třeba skupinky, hele, ty to třeba na noze, vidíš to?
Tady, hele. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, dvoje, deset. Tady. Vidíš, to je jakoby jebáky. Ale mega, jako všude. Po nohách, vole. Všude toho mám, hele. Všude. Toto je lidi, vole. Doufám, že nemám nějakou žlutou zimnici. Jinak už jako teď, takhle mě jako dobře. Téměř. Protože jsem necvičil, vole, ale zatím tady ty vole pičusoviny na mě spíš jako přibývají, než aby ustupovaly. Jo. Napali co si, vole. Nic, budeme to sledovat ti a aspoň máte, vole. Já vůbec jsem nic takového nikdy neměl, jo, takže žádný úžehy, úpaly. Je to i pro vás. Vás. Aktuálně 17.07. Hello. Lidé chodí na procházky. A já si dát ovoce. Nicméně půjdu ještě v noci. Si zaplavat ti. Hello. Jak to je paráda. A třeba když jsem byl ve dvě, ve tři ráno, zaplavati, tak dokonce kyselý zelí, když jsem tam procházel, tak tam nikdo nebyl na té vrátnici, nebo tam spal ten mladý. No nic, to je jen taková idea, vole, in Čekoslováky Moskos. Možná někdo tuší, ale to mě teď napadlo, že jo. Pokud by si tam normálně vyšel z hotelu, tak jako kyselý zelí zatím pro mě nechtěl omakosit. To je jen takový, že teď mi to tady napadá v hlavě, vidím západost, jako lidé. Panosy jsou následovné. Za chvíli půjdu, protože vše se tma. Na pokoj. Mám tam ještě ovoce, mám tam vodu. Možná si koupím tuňakose, to už vám nebudu tady ty věci natáčet. A potom si půjdu ještě prostě v noci zaplavat, projít se. A morning vstanu, pokud teda nebudu vole zlej všude těma vole pičusovinama. Nebudem nějak blbě. Půjdu si zaběhat. Stanu normálně o půl sedmí, klasika. Zaběhám, pak se ještě vrátím. A třeba, já nevím, devítka, desítka, se přesunu tam, jak jste viděli. Možná tam bude ten chlapák, budeme si zpívat. A udělám si takzvaný Robinsonův dobrodružný ostrov. To znamená, že tam budu celý den, dám si zásoby, uvím, co vymyslím, podívám se třeba po okolí. To všechno vymyslíme, jinak Dziz chlapák je ten Anglán, který říkal, že Baga Beach, vole, v žádném případě. Pokud vás videosáky baví, sledujte, třeba vás aspoň trošičku ohřejí a namotivují také někdy zvednout prdel, vole, až neumíte, vole, tak jako já, mluvit ti, nevíte nic, nikde se nevyznáte, ale prostě běžte do toho, kdo se bojí, nesmí do lesa a vidíte, že to jde. I s takovými neznalostmi, jako mám já, ale to se jedná ohledně všeho, se dá cestovat a domluvit se vším. Hello, je to tak? A s každým. Jenom úsměv na rtvech. Yes. Takže co? Raz, dva, tři. Jebej! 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 Jebej!